No nehučí, no. Ty ale líbí se mi, jak to děláš napínavý, jako. Úplně, hele, pojď ty, krávo. No, tak do piči. A jak ve Škodovce, když otvírá skřínky, ty vole. Máš u své 3 mortáry a jenom 3 pláty, jo. No, ale žádný prachy, vole. To nevadí. Ale na jednoho máš, to je dobrý, máme všichni 300, vole. Ale běž na benzínu, tam jsou peníze. Ty vole. Dobrý, mám na jednoho. Ale na benzíně si mám kasičky. A ty máš motel a můžeš na tu nějakou kulu letět. A podívej, tady jsou plný kasy, jo. Aha, tak jsou vybraný. Jeden motýl, ty vole. Před tebou. No, na ně nevidím, protože se o té mapa, vole, jak se míním. Chceš vidět na UAVčku? Je zmrt, vidíš, on si vyskočí prostě. Ne, když tě zabil ten zprava, ale... Nevadí, vole. Ještě Budu muset 20 zabít vole. tohodle, no. A v Gulagu teďka musíš najít 9000 ještě. Jo, to se dá. Tak ne. No, takhle, no. Zakopla na podpacích. Já to vidím na cigarety.